Páni a dámové, mé jméno je Contlight, já vás vítám u mého nového videa, tak jde na to. Já ještě si tady něco urobím. Tak. Nechci. Tak. Jste viděli můj Facebook? Tak. Tohle je moje první uvítací video na můj kanál. Už jsem natáčel i kdysi, ale nic moc. A navíc teď jsem si udělal novou přezdívku smíchanou z mojí staré přezdívky a moje oblíbené. Prostě moje stará přezdívka byla Kontli a to moje oblíbené, co nevím, jak se řekne česky, jsou blesky. Prostě když v nějakých hrách hraju za mage, tak vždycky blesk. A nějak jsem to zkombinoval dohromady a dal jsem tam tvrdé i, protože ve slově Kontli to bylo a nechtěl jsem, aby to bylo úplně jakože fakt blesky a kont a blesky. Jak vidím, tak už mě bliká Skype, nevím, asi mi to blikalo i před, nebo svítilo i předtím. Už chcel bych šel hrát lolko. Takže já půjdu, jenom vám řeknu pár informací, takže co budu natáčet. Doufám, že budu natáčet, jak se to jmenuje, Guild Wars 2. Mám tam 80, takže bychom mohli chodit nějaký dungeony, možná. Asi najdu nějakou guildu, protože jsem teď byl neaktivní a vyhodili mě, což mě nevadí. Hearthstone. Až se dostanu někam výš, tak možná i lolko. Po případě byste si mohli říct, rovnou vám říkám, že Minecraft ne, to prostě ne. Přemýšlím o tom, že bych si že bych si koupil Dark Souls 2, to bych taky mohl natáčet, protože to chcete, ty rage, to chcete. A jsem tady. To je jedno. Byla to mamka? To je jedno. Ne, to se ne, nic. Sorry. Ještě něco, pokud byste se ptali, jaký byl můj starý kanál, tak vám neřeknu. Možná si to najdete, možná mě poznáte podle starého pozdravu, někdo. Podle videí, co natáčím, možná mě poznáte podle těch her, co budu hrát, protože tam to nemám. Naposledy jsem natáčel na starém kanálu před 4 měsícema, takže velká neaktivita, doufám, že se to tady už zlepší. Protože teď mám celkem víc času, to učení už není tak špatné, jsem v 8. třídě, pokud by to někoho zajímalo. A bydlím v České republice. Genius! Ok. Co víc? To bude asi všechno. Možná Assassina, pokud... Nevím, asi to chce ještě autorský práva. Na nějaký ty cutscény. A tak, prostě nevím. Po případě bych se ještě podíval a když tak bych si to sehnal. Dál. Nevím. Co to vědět, Tak natáčet bych měl asi jedno video za týden, protože ten čas fakt ještě moc nemám, jo. Písničky mám z No Copyright Song, to můžu klidně ukázat. Normálně to pouštím z YouTubeka, ale už mám stažený. To. Oh my god, já dneska nemůžu mluvit. Už mám stažený playlist
Nes tady má Inči. A to budu pouštět v dalších videách, jakože už při natáčení. Ne, nehraju Shakespeare. Asi jste to viděli. Ne, už nikdy. Jen to XP a chci to prodat, protože mám tam nějakou... 125. Takže to vyexpím a pak to budu prodávat asi na Bazošu. Ano, hraju Gripolis na Setiero, neřeknu vám nic víc. Po případě napište do komentářů, ale stejně vám nic neřeknu. Pokud máte nějaký dotazy, tak pište do komentářů, po případě dejte like. Co víc. Po případě dejte odběr, pokud se vám tohle video líbilo a chcete vidět další mou tvorbu. Já se budu těšit dalšího videa. Takže čau čau.